létě 2008 přijde čas podniknout cestu zpět do Narnie. Walt Disney Pictures a Walt Media uvádí. Jim uběhl pouhý rok. Nepamatuju se, že by byli v Narnii zříceniny. Kdo tu asi žil? Myslím, že my. Ale v Narnii uběhlo 1300 let. Je na čase zjistit, co se tu stalo. Kdo jsi? Já jsem princ Caspian. Začíná nový věk. Podle románu C.S. Lewise. Zjistíte, že je Narnia mnohem nebezpečnější, než jak si ji pamatujete. Osudy všech. Se spojí s osudem jediného. Změní se vše, co jste kdy znali. Za Narnii! Letopisy Narnie. Princ Caspian. Uvidíte pouze v kinech.